Hezky makáte. Thank you.
Výborně to bylo. Co jste dal do souboje? Naskýdání motocí. Bez, to je, bez. No, to je moje. Pojďte, proměníme osmu, jo, jeden prdy, pojďte. A co se bereme my? Ne, jo? Pojďte se bereme. Auty. Aut. Jo, jí, pojď. Pojďte, jak je to? Pojďte, prostě jí, jo? Pojďte, jde. Pojďte, jde. Pojďte, jde. Pojďte, jde. Pojď, pojď, pojď! Out, jo! Nevadí, pak si ho dám. Jak jsi šel? To je to boje, ty pojďte, jedeme, pojďte, dáme sedm. Deset, jo, hezky to je. Pojďte. Out. Ale jdem furt. Patřil tam, patřil. Pojďte, jdeme, pojďte, jdeme, pojďte, jdeme. Máš ho, Michale? Pojď, pojď, dělej, dělej! Čas, čas, čas. Pojď, je ono. Nahera, dobré. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte, Nevadí, pojď, patil.
Dělej, dělej. Máš. Dobře. Pojď, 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 pojď. Tam. To je ono, to je ono. Já mám.
B, tu obranu, jako jste hráli teď. Počkat tam s bokem a když to půjde, tak normálně ho zasnu. Jdem, sebereme ho, pojďte. Pojď! Končíme! Pojď ještě, pojď!
Pěkně se to vytáhne.